Takže čus lidi, vítám z dnešního videa, tady to video zase z Minecraftu, další epizody druhé, náš Minecraft server. A dneska tak si uděláme nový baráček, máme postele už a natěžíme se nějaký nový věci, doufám, že budeme mít železný, anebo rovno, nebo koprový, prostě nějaký dobrý věci, armor a různý takovýhle věci. Takže kluci, se můžete teď vydat na asi prostě... Jo, dík. Okay. Kde to uděláme hoši? Okay. Zombie. Okay. Takový 8x8 druhý základ. Já jdu mezi tím se kouknu, že si to nemá. Ten držel nám se bude k něčemu. Počkej. Okay. Ale já ti tady trošku vykutám a vy tu tady zase. Si to udělám tady zase. Já už tady jdu začít házet ty. Ale udělám tam taky místo na eskýnka, jako by, že tady bude takové místo. Tady je to tohle. A to je 1, 2, 8. Tím pádem, takový jsem tady dal 2. Ještě a 3. Takže takhle to musím nějaký. Takhle to nějaký tady. Jeden strom škoda. Nevím. Jo. Jedna, dva, tři. Takhle. Jedna, dva, tři. Tady budou takhle dveře, ne? Já to udělám jakoby takhle. Takové, že tady budou takhle dveře. Já jdu vykraftit dvě dveře. Tak to budou dveře. Uděláme to asi dvoupatrový, ne? Jestli to uděláme dvoupatrový. Já udělám ještě jednu věc. Bože, kolik si... Jo, on vlastně našel skoklo. Já dostal jsem, že udělal lopatu na to, ale jsem ho taky nakopil. Tak já jdu nakopat na tu druhou stranu tamhle dost blízko
Teda. Tady bude ještě víc. No. To se zničila lopatka. Tady nám už rostou sugarcane. Tam dám, tady máš. Jo, ale potřebuji to udělat. Nebo a běž tak nový krempáč. Co jsem nedal moje, nedal. Já jsem tady udělal něco. Já jsem si dal dobře, takhle, já nevím. To se stejkají skla. Můžete zaplnit tím sklem. Okay, tak já tady je na jedno okno tady 9. Já jdu udělat úplně to nejvíc hodný okno, který tady je. Tohle. No, tak a máme první okno. Jo, já jdu vykrasit schody. Jedno. Musíš udělat z těch bloků vytvarovat schod. Tudy? Jo. Já jsem přesně nejsem jistý. No to je... Jo, takhle. No, hodím tohle. No, tenkrát to naše česká už se začíná nějak plnit. Ona je no.
Počkej. Jedna kosice. To tady naše stola. O. Ten barák, to je Simple House normálně. Jo. To v druhém patře asi uděláme sklad, by jsem tak řekl. Střechu uděláme ze slebu a na ty sleby tak můžeme dát schody nebo vlastně něco, aby si to vypadalo dobře. Víš, mám. Dobrý, máme 36, to nám asi bude stačit. Nikoli, můžeme udělat skleněnou podlahu. OK, tak uděláme skleněnou. OK, to jsou dva bloky zničíme ten dáme. Mám, dobrý, celý, jo. Máme celý obnaný, madem, už jenom na tu podlahu. OK, začít dělat tu podlahu, jo. No, já jsem už udělal z kamene, jakože střecha bude i z kamene. Jo. To bude vypadat dobře, jako to. Ten sklad udělám já, protože já vím, jak udělat. Jo, to jsem vykutal, to. Jo, jasně. Takže ty krásný, je. Tady další kofr, tady je. No, to je prostě taková minikejsa tam. No. Já mám krásníky, já musím něco udělat s těmi krásníkama, jdeme zabít ovečku, no, tam. Jo, my už nemáme, no, my nemáme jenom aha, no tak je, protože ono nám přestalo pec, takže. Takže ono to nebylo už.
dám, já nevím přesně, tady s sebou, ne, tady jsem se vlastně, tady jsem se jako vlastně, vezmu, tím pádem, jo, my to budeme dělat, až tady takhle 2 bloky. No, jo, no, to je jedno, já jsem si chtěla tam hlavně achievement, ale. Počkej, jestli dělám nugget. Můžu to udělat taky štít? Ale nuggetky, to je nuggetek jde udělat takhle. Tam. Mám 15 kola. Kámo, ono ví, že když si někdo zničí to sklo, tak budeme muset udělat nový, ale podívej se, jak to zatím vypadá. No tak to je. Podívej se, jak to vypadá. Uj. OK, kámo, on se začíná vypadat dobře. Já už se začnu za chvilku dělat pomalu česty. A ty budou pod schodama, já potřebuji udělat česty. Mám jenom 4 česty, jenom 4. Já jdu sem dát... Už já jdu sem dát první 2 česty. Ještě potřebujeme tady tohle doplnit, to bude to dokonalé. No? Jo, já mám však jenom bych hlásit neudělal. Já mám achievement diamond. Jo, ten ne. Tady to ani není achievement. Jenom když takhle prostě vezmeš kámo tohle, tak jenom odemkneš prostě recepty, no. Then. Ještě, to asi jenom, no to je, dám nový recept. Les. No ten krásný byl tam ta spíní. Les. Les. Hoši, my už máme sklo. Musím natěžit na sklo.
Hoši, vypadnul asi internet. Já jsem musel YouTube smanit. Co stalo? Rozhovor a domů.